mohlo to dopadnout mnohem hůř, na to, že ještě prostě před rokem to furt byl úplně mým a mrtvá hra, že to ještě vůbec někdy vyjde. P8K Expo. Banger. Jo, jo, jo. Pekelný LA je tvoje, spousta práce, jasný, no. Tak zase za 10 let Vojto u trojky, jako nechali to pěkně otevřené. Ty oni se, já fakt jako, já chčiju smíchy z toho, jak vlastně jako prostě opravdu ten Dead Island a Dying Light, jak si navzájem se jako nevykrádají, půjčujou si prostě. Kamo, vedlejšák pro Amandu. Ne. Virální video. Virální video. Nebudu to dělat. Ani mi nehne. Hele, budeme skopávat nějaký týpečky tady na ty vole chodník slávy. Kam. Hele, jako... Tak jaký jsme si mysleli, že bude u Dead Islandu, stejně jak vidíš se skoro. No to úplně ne, tak tam odlítaj a vypadá to, že jsou jako dobrý, že jo, že jako to, že prostě aspoň jako utekli. Tadyhle to je, právě že jak říkám, že jako mě pobaví, jak se navzájem vykrádají nebo prostě půjčujou a referencou, protože tohle mi připomíná strašně moc konec Dying Light 1, kde ten Crane vlastně řekne, že zůstává v tom městě, protože furt musí pomoct dalším lidem, že jo? Ano. A pak až ve tom datadisku following se promění. Ale máš pořád jako tu hlavní postavu, která vyloženě bude ve trojce, není neřekl to jenom proto, aby si měl ještě ten open world pro sebe a vedlejšáky tady vyloženě. To mělo, má nějaký ten prvek pro to pokračování. To je otázka, jestli bude trojka, no, to jako vůbec si má netroufám musí být, pro nic nevysvětlili v tomhletom díle, Jasně, ale víš, že jakoby pokračování se nedělají podle toho, jak jsi uspokojený s příběhem, ale podle toho, jak se to prodává. Třeba můj dobrý, oblíbený undergroundový seriál From, zrovna teď mu vychází druhá řada, chat, From druhá řada, teď vychází a neviděl to skoro nikdo, i tak to pokračuje. Já si musím furt pojádat. To na netu, první epizoda. Já si furt musím podívat na to, na to offer, jak točili toho kmotra, prý to je výborný. Jo, to má snad 90% na CSFD. To je přímo jako film o tom, jak se to natáčelo, že vlastně? Jo. No to je seriál o tom, jak to natáčeli a dramatizovaný hodně o tom, jak tam vlastně jim do toho reálně šli opravdový americko-italský gangy, když to natáčeli, no. Jo. Hrajou tam docela dobrý herci, takže to... No ale ano, víš co, že jakoby... Ty se taky čekalo 30 let nebo kolik. Jo. Dajle, ale to je takový jako, co si čekal od konce jako Dead Island 2, když ten příběh celou jako tu hru byl prostě jako takovej jako, že tady prostě, aby tu nějaký byl, že jo. Jasně no, tam jako je nevyužitý potenciál těch tří postav, ty vypadají docela charismaticky, málo se tam angažovali, nevím, jestli si to chystali na trojku, ale jako, kdyby tam bylo více postav jako celkově, jo, více postav zaangažovaných do toho hlavního příběhu, protože jediný, s kým se bavíš, je doktor, tak je asi jasný, že za to může on a že tady tam jako asi o tom není moc co říct a vyloženě více hlavních postav tady nebylo, což je škoda. Sam B je tady jako prostě do počtu, že jo, jako to, aby si měl postavu, s kterou znáš z té jedničky, tak nechceš, aby tady umřel. Já. To jako prochází, no a jako... U Dead Islandu ti vůbec nevadí, že ten příběh je Ono je prostě u toho zombie žánru je... Oni se vždycky snaží šíleně překombinovat, aby to vypadalo, že to je hrozně fresh. Takže tady dají ty numeny, dají tady prostě celý fák, nějaký pod LA, že jsou propojený ty vole, a že jako to je nějaký žijící organismus, ty vole, co tady je jako to. A ve finále stejně, ti to musí vysvětlit v exposition dumpu, v monologu, buď doktor, nebo ty numeni, abys jako teda aspoň pochopil, jako co tam vlastně dali. Takže to je jako opravdu to je... Už akorát jako otravný, jak moc to chceš ještě překombinovat. Znamená to, že Sambi už tak není imunní, když si mu to píchl? Cože? Znamená to, že Sambi už tak není imunní, když si mu to píchl? No, říkali, že mu to vrátí, že by měl to vrátit na člověka, no. Člověkem. Už jo, asi jo. Tak hlavně jako ty Sambi vypadal, že je mrtvej už v Riptide, ty vole, na té finální cutscéně, se všichni proměnili. Jo, no, to byl nezvratný osud. Přesně. Doslova. Třeba je tam všechny zabil a jedinej útek sem, no. No, asi jo, no. No, uvidíme. Ono, jakoby víš, jak ta dvojka je taková podle mě finální, kterou můžeš ještě podojit.
z té nostalgie trojka, už nevím. Těžko říct. Jakoby. Já nevím, no, vřízkot šestka, svá šestka už a furt tam dojí ty nostalgie těch původních herců. Vle, kůmeři tam jdou kvůli Ortegy doslova. Hele jo, netrash to, lukuj, dobré ty kokot, byl to finanční úspěch, už točí sedmičku. Protože, kámoško, jak prostě, představ si, 90, že ti někdo řekne, že ještě dneska budou cápkové, koukat na vřízkot, který snad ani jeden nebyl úspěšný prostě. Kámo, já si reálně myslím, jasné, ale proto jich udělali 6, vole. Ale já si myslím, že reálně, kdyby Carpenterovi v 79. řekli, že v roce 2022 vyjde Halloween, končí, jak bude vypadat, tak by se jaký zase jako prostřelil hlavu. No, jako jo, no, on tam dělá ještě mjuzičku. No, tak to je paycheck pro něj, no. No, to je jako, ale... Když nedatočil film 20 let, tak potřebuje vykešovat něco. On by měl dost prachu na to hrát Duma doma. No a jako, hele, ten příběh je tady jako slabý, ty vole, to je prostě, vole, to je fakt jako horší jak ta Dying Light 2 tady, no, kde vlastně ten scénarista, vole, odešel od té Dying Light 2, protože dostal ten cancel, že jo? Ono to rychle odsejpalo, protože ty vlastně jako 75% té hry vůbec netušíš, co je zápletka, žádná tam nebyla, dost 75% příběhů, jsou to samé joyky a najednou... Najednou to je seriózní, jo, ten konec, a prostě nemůžeš se do toho vžít ani, no, nemůžeš. To připomíná Forspoken, kde vlastně jako ty nevíš, ty 80% věc tam je, a pak ve finálních 3 hodinách tam je hodinovej exposition dump, kde jdeš z cutsceny do cutsceny do cutsceny, do monologu a trvá to hodinu bez fightu najednou a pak je 2 hodiny finálního fightu. To je, jako, to je prostě to, no. To vydržíš dokonce Forspoken, tak jako... Ale ty očekávání tady byly... Ty očekávání tady na příběh byly nízký, aspoň jako ode mě. Já jsem furt šokovaný, že ta hra vůbec vyšla. A že to jako byla relativně prdel to prostě jako celý projít, že aspoň jako ten gameplay graficky těma prostředíma je to jako pěkný. Jo, kdybychom dali ještě zbytek těch vedlejšáků, tak ty podle mě budou hitovat. Ten influencerský cringe a všechno. A jako... Vyloženě ten humor trefili, jako ten humor toho LA trefili, podle mě nemohli to jako lépe podojit, bych řekl. No, ta čeština je tady nice, ty zbraně jsou cool, ty karty mě ani nesraly, čekal jsem, že ty karty mě budou totálně srát oproti klasickému skill dovednostnímu prostě stromu, ale jsou tady v pohodě úplně. Vybereš si to svoje, no. Takže ve finále bych řekl jako docela dobrý. Jako guilty, je to jako další guilty pleasure, bych řekl. Ty vole, tohle to není guilty pleasure, tohle to je jako... Riptide je guilty pleasure. Když to dohraješ poprvé, to musíš říct za pár let. Jo, no. Takže... Takže uvidíme, jestli to je guilty pleasure, třeba zvíš jak za rok, si to užijeme pořádně, nebudeme spěchat a dáme všechny vedlejšáky. Ty vole, jak to už nevím, kdo na to bude koukat, vole. To se bude muset ožírat u toho každý stream, ty vole. Není třeba. Ale bylo to fajn. Jako mohlo to dopadnout mnohem hůř, na to, že ještě prostě před rokem to furt byl úplně mým a mrtvá hra, že to ještě vůbec někdy vyjde. A pak to šlo na, tak jo, oznámili to, ale pravděpodobně to bylo to bůh ví jak dlouho v development hellu, až po první reakce a gameplay a kámo, Vortex říká, že to je i docela dobrý, Indian taky. Až na, hele, jako já jsem se 3 streamy bavil, no. A přesně, ty, vem si, že tomu dávají 8 z 10 a přitom to je hra, kterou jako objektivně by si 8 z 10 nedal, ale když do toho přidáš nostalgii, nějaký ty osobní věci, tak tomu dáš 8 z 10, aniž by si chtěl, upřímně. No zase, jako, myslím, že ne, tolik lidí tomu dává 8, na Metacritic to má 73 průměr, a těch 7 je jako víceméně spíš. Těch 7 jako... je asi v pohodě, ale i tak, kdyby se nejmenoval Dead Island, tak tomu nedáš 7. Já myslím, že jo, tak tady to s tím prvním Dead Islandem nemá z toho kolik společného, ten gameplay je stejný, když bys to nemovalo stejně, ty bys řekl, že hele, dobrý, jako je to nějaký Dead Island ripoff, další zombie mlátička těch her, tvě, jak prostě v té době, kdy vycházel ten první Dead Island, těch zombie her bylo tolik, že jo, to bylo prostě úplně přesycený, vole. Ten zombie žánr byl absolutně totálně umlácený tím, kolik toho bylo prostě během jako nějakých během jedné generace konzolový. Bylo takový neuvěřitelný množství zombie her, jo, plus Walking Dead na svém píku, Dead Island, Last of Us, prostě Left 4 Dead, tam toho bylo tolik, že fakt jako každá tyhle třetí hra byla zombie hra, že jo.
to samý seriály a i filmy, takže se to prostě domlátilo. Resident Evil filmy vycházely furt, jo. Takže to. No, no, ale nebylo moc zombie her z RPG prvky, jako upřímně. No jak RPG prvky, jako dovednosti, jo, jako hezký, no, ale tak jako furt to nejsou jako úplně. No jako, když si to tak vezmeš, tak většina je takových těch brain dead, to, že vystřelíš hordu a vyloženě zombie hra z RPG prvky, za 100 lidí nebylo. No to jo, ale tohle to jako bych taky označil brain dead, však tady tyhle většinu hry běháme a drtíš levý tlačítko. Já. Já myslím, že to prostředí se tady fakt jako povedlo, to LA je sweet, jako opravdu, a i ta grafika a optimalizace mě potěšila, že tyhle to vyšlo, že by jako málo releaseů vyjde v roce 2023, jako ne perfektně, ale v hodně dobrý optimalizaci, plus čeština ještě tady jako bonus, na který dělali rok a půl, to je taky jako hodně pěkný, to drcení zombíku je super uspokojivý a to je vlastně jediný, co potřebuješ, no. No. Teď je otázka, za jak dlouho ti to omrzí. Nevyužitý potenciál, včetně ty vole boss fightů, že jsou tak krátký. Představ si, že nějaký track by hrál během boss fightů, který trvá 2-3 minuty. Jo, boss fightů tady mohlo být víc, no. Bylo by to hlavně pro tebe zapamatovatelnější mnohem. Protože když tady dropne dobrý track, tak to cejpá, nemá to vůbec tu adekvátní atmosféru k tomu tracku. Vyjsť ten perturbátor, kde vy zabiješ 3 malý zombíky a konec. Takže to bylo lepší, škoda, než Crime Boss. Nevyužitý potenciál, jako mohly být lepší boss fighty, delší, těžší. A ty tracky. Ej. Ale oni jakoby oni nikdy neudělali dobrý boss fighty. Dying Light 1 jaký nemá dobrý boss fighty a Dying Light 2 jaký ne. No, tak tam záleží, jak se přefarmíš. To ani ne, to je, protože jsou prostě jako hloupí, ten finální boss fight v Dying Light 2 je nekonečný, že jo. Jo. No, tak to by nešlo, aby si tady vymyslel nějaký puzzle prvky, co by si musel dělat. No, rolovat to, jak v Elden Ringu. Rolovat to a podobně. To asi ani nechceš. No, ale když to vezmeš kolem a kolem, je fascinující, že dokázali po tolika letech zachovat tu detailní atmosféru i tou grafikou. Že fakt si řekneš na první dobrou, že jsi pořád v Dead Islandu, když je to v modernějším kabátku. Jako podařilo se jim to. I přes s těmi problémy, s tím helem, co měli vydavatelským, tak je to úctyhodný. A myslím, že jim se muselo ulevit, jak svině, že to vydali. No, asi jako ty recenze, hej, no, teď je otázka, jak se tomu bude dařit, když to je rok na Epiku, jenom na PCčku. Takže jako hromada lidí se tady ptala, kde to jde koupit a jestli už to vyšlo, nebo že budou čekat rok, až to vyjde na Steam, takže to. Takže konzole, jestli to potahají, nevím, uvidíme. Tak no, ta cena taky, kolik to je 17 000? Na Epiku to je za 18, protože mají úplně kokocky nastavený kurz, ale to koupit přes Humble Bundle nebo přes Smarty, má PC verzi za 1500. Tak to je hezký. To je jako vyloženě fyzická kopie stojí méně než digitální, jo? Jo, ale to je běžný, ale tak to je kvůli tomu, že ten Epic má blbě nastavený kurz, protože teďko je prostě silná koruna oproti euro i dolaru a ty dementi tam prostě mají ručně hozených 1800 korun a nemění to. Jo, na Steamu, kdyby to bylo na Steamu, tak to stojí 60 euro a to ti vyjde na 14-15 se současným kurzem. No, ta cena mě odrazila nepochybně. A furt to nestojí jako 4A hry, kdyby to bylo Forspoken, tak to stojí na Epiku 2200 při vydání. Dobré no, chvíle, já si to užil. Když vypneš mozek, tak dobrý. Jak jsme na tom? Užil jsem si to. 24 hlavních misí máme splněných a vedlejších máme 16 33. Zvládli jsme polovinku, to není tak špatný. A neudělali jsme, neudělali jsme jedinou ztrátu a nález. Jedinou tu červenou misi. To jsou otravní kokotiny, ale já si myslím... Jak to můžeš vědět, že jsi jedinou neudělal? Ale stejně ty vole 15, to je vyloženě 15 kolektivů, ne? Po celém světě. To je 15 ztrát a nález, to je celý ty papírky, jak jedeš podle toho, přihořívá a hledáš různě další klus. No, to byly ty bazény v Bel-Airu. Jo. Si myslím, že ty vedlejšáky upřímně, ta druhá polovina už je jako pokračování některých vedlejšáků, jako Amanda například. Jo. Dívat. Já jsem si říkal, ty vole, Sambi ti dá legendárku a s ním budeš ještě trošku jako nakonec. Nakonec si užiješ legendárku. Koko, jsou tam legendaries? No, Samova bude určitě legendary. Samova určitě bude legendární.
Vole, borec má 80k views normálně, před dnem uploadl Dead Island 2 Legendaries. To co má za barvu těch zbraní? To co jsme nedostali, protože jsme nedali level 30, von. Už by rád, že jsme vůbec měli všechny. Dívej se, tady jsou fakt Legendaries potom, no. A on má level 28. AKčko fakt, že ho má. Tak jsou tam, to je nejdůležitější. To jsem bík kladivo má. Počkat, to jsem bík kladivo, co máme, vlastně není legendary, ukáž. Uvidíme se na Starfestu, něco vymyslíme. Už tuto sobotu v Praze, na Starfestu, budeme mít s Melicharem společné vystoupení. Poprvé v životě se uvidíme spolu v Ostravě. Kam, ne, a o týden později, čili potom, pátek a sobota, nebo sobota a neděle, tak ještě Ostrava a Brno. Učit za dlouhodobé sledování. Já, after party u mě. Ty vole, to bude ostré, no. Připravím se na ostravský lifestyle. Jo. Tak jo, užil jsem si to, díky moc, šéfe, užívej. Jasné, ale měj se, čus. Čus. Co čet, jak jste si užili Dead Island 2 playthrough, takový jako netradiční, protože jenom první stream jsem vlastně jako četl chat a sledoval jsem vás a včerejší a dnešní stream jsem 6-7 hodin vlastně se soustředil komplet primárně na tu hru a na interakci s Melicharem, ať je to zábavný, ať se soustředíme, ať víme, co tam děláme a ať můžeme mezi sebou házet jokes, takže myslím, že jako já jsem se bavil, takže doufám, že jste se bavili taky v tadyhle s tom jináčím módu, netradičním módu. Hele, jako docela dobrý, víš co? Tahle hra už prostě nikdy nebude fungovat tak, jako když ty vole ti bylo 15-16 a dropnula Dead Island 1 v roce 2012 nebo 11, nebo kdy to dropovalo, kdy prostě byl úplně jinačí jako laťka na AAA hry, že jo, tuž. A na zombie žánr jako takovej, pro Walking Dead bylo teprve ty vole ve svým píku nebo před svým píkem, to prostě se už jako, to se nedá porovnávat. To už jako dvakrát do stejné řeky nevstoupíš, jenom kvůli tomu, že vyjde pokračování hry a je stejný, nebo ne stejný, ale hodně podobný jako 10 let prostě to. Stará hra, tak už to prostě, nebude to to samý. Nebude už to to samý. Jo, štěstí to, ale tohle to byla prdel. To to byla docela prdel a jsem reálně rád, že vlastně to dopadlo takhle. Že to mohlo být jako teda o dost horší, no. Jako všenom to, že ta hra vznikla, že to je v klídečku hratelný, docela zábava v koopu a je to jako hodně pěkná oddechová řezačka zombíků v krásných lokacích, tak to bude. Hele, dokážu s tím žít. Dokážu asi žít s tím, že existuje takováhle jako Dead Island 2, že jako je v pohodě. Reálně si myslím, že neoznačil bych to za lepší hru než Dying Light 2. To jako nedostavilo se to, že když Dying Light ve všem přechcal Dead Island 1, tak Dead Island 2 ve všem přechčí Dying Light 2. To se jako nestalo. Jako neoznačil bych tohle jako lepší hru. Ale co můžu říct je, tak je pro mě ta Dead Island 2 menší zklamání, než byla Dying Light 2. Protože ten Dead Island byl goofy a byla to píčovina a nezáložilo mi na tom tolik a doufám, že ta dvojka prostě bude jenom jako hratelná, dobrá, v pohodě, s někým v koopu. U té Dying Light 2 jsem měl fakt velký očekávání, protože tu jedničku mám strašně rád. A ta Dying Light 2 byla prostě jiná. Byla jiná gameplayové, byla jiná feelem, atmosférou, příběhem, postavou a už mě to nehitovalo tolik jako ta jednička. Že to byla v pohodě hra. Ale větší zklamání v tom, že jsem prostě na to měl vyšší očekávání a záleželo mi na tom. Tady u Dead Island 2 to prostě byl i 8 let mým a nakonec to vyšlo a je to jako v pohodě. Čas jít chrupat, takže každopádně díky, že jste tady byli. Děkuju za podporu u Dead Island 2. Nakonec to byl velice příjemný playthrough, bavili jsme se, byli tady keks a doufám, že jste si to užili taky. Jsem rád, jak ta hra dopadla, že reálně to teda jako bylo na to očekávání, a to, že to měla být katastrofa. Dík za objednávky. Limited merče bude dostupné až do 30. Je tam i Star Warsácký design, takže ještě máte, to máte ready na čtvrtek a pátek, kdy půjdeme na Star Wars Jedi Survivor s Kalem Kestisem a
Disney jsou Star Live. A ještě se pravděpodobně vrátíme k týden dvojce a doděláme ty vedlejšáky. Možná. Možná ne, ale pravděpodobně asi jako jo, takže uvidíme. Takže tak jako tak, díky za to, že jste tady dneska byli, díky za všechny dnešní subs, resubs donos, děkuju moc Zelímu za šílený top dono z vaše objednávky. A uvidíme se pravděpodobně dneska večer, takže čus! Je tam 2-2-2, dal jsem double, 9. To bylo pěkný, to byl dobrý bejt, skoro šel až za tebou, ale i ty zombíci jsou chytřejší. Já mám dost. Přiš tu? Kick the baby, bam!